Jestliže projekt Cage Dragon sledujete dlouhodobě, víte, že se nijak zvlášť nezaměřují na filmové zpracování příběhu, a když už se tu nějaké takové video objeví, jde spíše o popisování rozdílu mezi knihami a tím, co se objevilo na stříbrném plátně. To ale neznamená, že bych filmy s chlapcem, který má jizvu na čele, neměl rád a jednou za čas se prostě na ně rád podívám. A právě to jsem se rozhodl nedávno udělat a podívat se pořádně na všechny filmy o Harrym Potterovi. Při sledování prvního dílu, tedy Kamene mudrců, jsem si povšiml několika detailů, které možná vašemu oku unikly. Samozřejmě jsem pátral i po internetu, protože ani já nejsem vševědoucí a i mně některé drobnosti ve filmu unikly. Vy mi rozhodně můžete do komentářů dát vědět, kolik detailů jste vy sami zaznamenali a které zmíněné v tomto videu jsou pro vás novinkou. Teď už se pojďme podívat na 11 bodů, které jsem si pro vás připravil. Kbelík s uniformou. Život u Dursleyových nebyl pro Harryho ani trochu jednoduchý. Teta, strýc i jeho bratranek Dudley ho považovali za přítěž a drželi ho velmi zkrátka. Nikdy nedostal nové oblečení, musel v domě vykonávat velkou část domácích prací, zatímco se Dudley krmil, sledoval televizi nebo hrál počítačové hry. A k tomu musel nosit obnošené šatstvo pod Dudleym. Že v této poslední zmíněné tradici hodlají jeho příbuzní pokračovat, se dozvěděl, když jednoho rána dorazil do kuchyně. Tento moment je přímo popsán v knize, avšak ve filmu vše, co se stalo, naznačuje jen kbelík na kuchyňském pultu. Harry i Dudley totiž měli nastoupit do nových škol. Dudley do Smeltings, prestižního ústavu, na nějž měl docházet v krásném novém stejnokroji. Naproti tomu Harry měl chodit do Stonewallu, do místní měšťanky, která rovněž využívala uniformy. Teta Petunie však usoudila, že investovat se do nových šedých stejnokrojů nebude a právě ve zmiňovaném kbelíku barvila některé Dudleyho staré oblečení na šedo. Obarvené bude vypadat naprosto stejně jako to, co budou nosit ostatní. Teda alespoň Petunie to tvrdila. Chyba na nápisu na dortu. Sám jsem to upekl s tím nápisem. Všecko nejlepší, Harry. Harry nikdy nedostal pořádný dárek k narozeninám. Teta a strýc mu nechtěli nic moc dopřát. Hlavně si ale nesměl přečíst dopis, který mu dorazí z bradavic. A vlastně nejenom jeden. V jednu chvíli jich byl celý dům a tak před nimi Dursleyovi utíkali tak dlouho, až skončili v chatrči na ostrůvku daleko v moři. Tam si ho však našel Hagrid, který mu ho osobně doručil. Kromě toho, že Harry mu objasnil, že je kouzelník, mu ale přinesl i narozeninový dort, který bude právě předmětem tohoto detailu. I nadále v příběhu můžeme pozorovat, že Hagrid není žádný velký rétor a spisovná mluva mu nic moc neříká. To se zřejmě odráží i ve psaní. Na polevě dortu totiž udělal chybu ve dvou slovech ze tří. Happy napsal se dvěma E a birthday místo Y zakončil rovněž písmenem E. Musím se přiznat, že zrovna tohohle jsem si všiml opravdu až při posledním sledování filmu. A to jsem jedničku viděl určitě víc než 10krát. Neville s babičkou na nádraží. Harry byl velmi znepokojený, když si uvědomil, že nástupiště 9¾ jen tak jednoduše nenajde na King's Cross. Měl ale štěstí, narazil na rodinku Weasleyových a právě od Molly se dozvěděl, že stačí proběhnout pevnou přepážkou mezi nástupišti. Postupně tak zmizeli všichni sourozenci a nakonec i Harry sebral odvahu a rozběhl se proti zdi. Do ní ale nenarazil a objevil se přímo na nástupišti. Právě v tento moment si můžeme v pozadí povšimnout pevnějšího chlapce po boku ženy a právě tady Harry poprvé viděl svého budoucího spolužáka. Jeho babička se navíc ve filmech jinak vůbec neobjevila, no když nepočítáme přeměněného bubáka Snape'a, který se převléknul do jejich šatů. Tato scéna z nádraží tak odkazuje na knihu, kde Harry zaslechne konverzaci mezi Nevillem a babičkou, tak trochu typickou pro mladého Longbottoma. Babi, já toho žabáka zase ztratil. Prosím tě, Neville, povzdechla si stará paní. Na nádraží je lavička s nápisem Prasinky. Ahoj, Harry. Přestože už od prvního dílu díky Hagridovi víme, že nedaleko Bradavic se nachází vesnice, jejíž jméno je Prasinky, doopravdy se to dozvídáme až během příběhu Vězně z Azkabanu. Ve filmu se však můžeme jméno místa, kam dorazí vlak a kde mohou o určených víkendech studenti bloumat a nakupovat, dozvíme už teď. Když studenti dorazí expresem na nádraží, prváky si přichází převzít hajný a šafář Hagrid. Právě za ním můžeme vidět lavičku, na které je nápis Hogsmeade, což pochopitelně v angličtině je právě název zmíněné vsi. Proč Harryho bolala jizva? No. Harry, co se děje? Kam pak
Tento detail určitě mnoho z vás později zaznamenalo. Když byl Harry na své první hostině na úvod školního roku, pořádně si prohlížel vše v okolí, a to včetně stolu profesorů. Když se však díval směrem k profesoru Snapeovi, zabolela ho jizva. I to možná Harryho v budoucnu mohlo utvrdit v tom, že jeho profesor Lectveru je na straně nepřítele. Když se ale zaměříme na moment, kdy k tomu ve filmu došlo, byl k němu profesor Quirrell otočený zády. Tedy na něj koukala Voldemortova hlava skrz turban. A jak víme, pokud byl Voldemort na blízku, jizva na to reagovala. V prvním díle to nebylo ještě tak výrazné, ale čím Voldemort cílil, tím i jizva silněji reagovala. Harry si píše, co Snape říká. Někteří z vás možná přijeli do Bradavic vybaveni tak úžasnými schopnostmi, že jsou přesvědčeni, že nemusí vůbec dávat pozor. Že profesoru Snapeovi nepadnul do oka, pochopil Harry velmi rychle. Severus si ho vybral jako objekt nelibosti hned v úvodu první hodiny a také Harry ho pěkně plísnil za to, že mu nevěnuje pozornost. Ovšem, když se zaměříme na to, co Harry škrábal brkem, zjistíme, že to nebylo úplně oprávněné. Zatímco ho Snape začal upozorňovat na to, že nedává pozor a poté na něj začal chrlit otázky, měl Harry na svém pergamenu napsaná přesně ta slova, která jeho učitel Lectveru říkal v úvodu hodiny. McGonagallová a její plaketa z Fanfrpálu. Když Harry chytil Nevillova pamatováčka, sklidil obdiv od ostatních spolužáků a vlastně také od Minervy McGonagallové. V první moment se sice zdálo, že ho hodlá potrestat, jelikož si ho z hodiny létání odvolala, nicméně její úmysly byly jiné. Zavedla ho totiž za kapitánem nebelvírského mužstva Woodem a představila mu ho jako nového chytače. Harry po prvních zkušenostech s Fanfrpálu pak přemýšlel, jak to, že má takový talent. A Hermiona mu to objasnila. Zavedla ho k plaketám a na jedné z nich bylo uvedeno jméno James Potter. Harryho táta byl totiž skvělým hráčem Fanfrpálu. V tomto případě nás ale daleko více zajímá plaketa vedle této. Na ní se totiž nachází jméno M.G. McGonagall. To s největší pravděpodobností patří právě profesorce, která Harryho k Fanfrpálu dohodila. Sice neznáme její prostřední jméno, ale M by jejímu křestnímu jménu odpovídalo a i podle zdrojů na Pottermore je jasné, že skutečně měla v oblibě Fanfrpál. Jednooká čarodějnice na třetím poschodí. Když se hlavní trojice ocitla na třetím poschodí, tedy tam, kde vůbec neměli chodit, narazili na paní Norrisovou a tak se ve strachu schycení školníkem a ze školního trestu rozhodli chodbou utíkat dál. Právě při jejím vstupu ale můžeme vidět velmi zajímavý detail, který vám možná uniknul. Hned na začátku chodby se totiž nachází socha, která později v příběhu hraje zajímavou roli. Jde o sochu jednooké čarodějnice, v jejímž hrbu se nachází vstup do tajné chodby, která ústí ve sklepě Medového ráje v Prasinkách. To tehdy ale trojice pochopitelně netušila a tak nemohla využít tohoto místa jako skrýše. V šachu se bere dáma jezdce jako na konci příběhu. Dáma na E5. O Vánocích Harry s Ronem zůstávali ve škole, zatímco Hermiona jela na svátky domů k rodičům do Mudlovského světa. Ve volném čase měli všichni v plánu zjistit, co nejvíce o Nikolasi Flamelovi. Když však Ron s Harrym zjistili, kolik mají času, místa ve společenské místnosti a také vánoční pohody, zas tak na něj nemysleli. Ještě před odjezdem Hermiony se však všichni setkali ve velké síni, kde chlapci hráli kouzelnické šachy. U nich se odehrál zajímavý tah. A sice dáma brala jezdce, kterého tak trochu na šachovnici zmasakrovala. Nevím, jestli to takto zamýšleli i filmaři, ale stejná situace nastala ve filmu jen o několik málo minut později. A to tehdy, když na velké šachovnici v cestě za kamenem, tentokrát bílá dáma smetla jezdce, kterým byl Ron. Rozbité šachové figury. To je šachovnice. V místnosti, kde se odehrála šachová partie, ještě chvíli zůstaneme. Pokud se po ní totiž pozorně díváte, můžete si povšimnout, že v okolí šachovnice se nachází mnoho trosek. To nám tedy ukazuje, že jedna partie už předtím proběhla a dopadla pro dvojici Quirrell Voldemort vítězně. Je také možné, že právě tahle pasáž mohla tuto dvojici nejvíce zdržet. Víme sice, že byl Voldemort schopný a velmi inteligentní kouzelník, jak mu šly šachy, ale opravdu nevíme. Na závěr už jen taková perlička. Jelikož se Lord Voldemort, tedy pardon, ten jehož jméno nesmí vyslovit, ve filmu na jistou dobu opravdu ukázal, i osoba, která ho hrála, si zasloužila své místo v titulcích.
Zřejmě i tvůrci filmu měli z jeho jména takový strach jako většina kouzelného světa. Ani zde totiž není uvedeno jeho jméno, kterým se sám přejmenoval, ale právě opis, který jsem zmiňoval. Ten jehož jméno nesmíme vyslovit. Já doufám, že se vám dnešní video, ve kterém jsem se zaměřil na detaily z prvního filmového dílu Harryho Pottera, líbilo, a pokud ano, budu velmi rád, pokud tomuto videu dáte like a případně odběr našemu kanálu Cage Dragon, ať už sledujete videa na YouTube nebo streamu, znali jste tyto detaily, nebo se objevilo něco, co vás překvapilo. Pokud ano, rozhodně to můžete napsat dolů do komentářů. Stejně tak mi můžete dát nějaký zajímavý tip na příští díly, které budu rozhodně podobně zpracovávat. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se společně setkáme u dalšího dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo v podstatě jakéhokoliv jiného videa, které na tomto kanále vychází.